Co pro vás znamená svoboda projevu, svoboda slova? Tak svoboda slova je to absolutně základ všeho dobrého. Je to to jediné, co je to ten náš nejvzácnější dar, který máme v životě, je svoboda slova. Vy jste emigrovala jako mladá, jako malá holčička do Ameriky. A jak jste vnímala po té, co jste odešla odtud a v Americe, vnímala jste nějak už tehdy tu rozdíl třeba mezi... Absolutně jsem ji vnímala hned od začátku. A v čem třeba? V čem vás to hned trklo? V jaký drobnosti třeba vzpomínáte? To ani nemůžu, jako já myslím, že rodiče mě k tomu vedli od začátku a já myslím, že důležitá k tomu je víra v Boha, která pomůže tomu, aby jsme věděli, že všichni děláme chyby, ale přiznat se k té chybě je dobře a odejít, ale informovat se o tom, co se děje okolo vás, tak aby jsme si udělali náš vlastní názor a mohli ho říct a ve svobodě, aniž by jsme byli kontrolovaní, co říkáme, ale měli bychom to říct hezky, ne urážlivě, ne prostě neštvát, ale naslouchat, protože proto nám Pán Bůh dal dvě uši a jedny ústa, protože chce, aby jsme naslouchali a naučit dětem, aby naslouchali a my, aby jsme naslouchali dětem, tak aby později s náma oni mluvili, protože mnohokrát děti se bojí mluvit, když přijdou dál, protože jsme je jako děti nenaslouchali. Je to strašně důležité a to je všechno o svobodě slova. Vnímala jste třeba v Americe, jak se mění svoboda slova? Protože když jste tam přišla, tak tam svoboda slova jste byla. A dneska myslíte si, že ty děti taky mohou říct vlastně cokoliv i v Americe? Tak měli by. Zákon říká, že ano. Naše americká přísaha říká, že ano. Ale stát, který vládne teďkon, je nešťastný. Ten říká, že ne. Takže já říkám, že ten právě... já nevím. Pošle do žaláře za to, že je terorista, katolíka, který se modlí u aborční kliniky pro ty děti, které umírají, které jsou zabity v 9 měsíci, protože to Amerika měla tu právo žít, teď se to změnilo, je to na každého státu dělat, co chtějí lidi, ale dřív mě to ten zákon, který zrušil zrušil ten zákon, který říká, že dítě se může odejmout nebo může zbýt aborce, když je už 9 měsíců. Ano, 9 měsíců. Já jsem to slyšela teďko, to je absolutně šílený. A to nejhorší na tom je, vám řeknu teď, a to jsem říkala i nedávno, říkala i Babiši, který to nevěděl, protože tisk to nehlásí. Tisk mlčí o tomhle. Ale co se stalo, bylo za Trumpa, ještě za prezidenta Trumpa, bylo, že byla jedna paní, která si nechala udělat abort. A ten abort nějak nezafungoval. A ona v 9 měsících porodila zdravou holčičku. Ale protože ona holčičku nechtěla a protože její manžel ji taky nechtěl, tak ten guvernér, demokratický guvernér státu Virginie, kde žili, dal povolení, aby tu holčičku udusili. A to se stalo, a to se dozvěděl Trump a plítl do stropu a řekl tak, takhle ne pode mnou, ne, tohle to se nebude stát v mé zemi. A takže on to poslal tomu
Supreme Court, aby něco s tím udělal. Nejvyššímu soudu. Nejvyššímu soudu, aby s tím něco udělal. Protože to je přece nemravný. A žádná kultivovaná země v Evropě, každá to má omezený na nějaký 12 týdnů, nebo 15, ne, nejvíc, ale ne do 9 měsíců. Protože to už je živé dítě. Ale v tomhle pádu to bylo živé dítě. A zdravé živé dítě. Čím si vysvětlujete, že tohle dopustí, podporují nebo dokonce i dělají ale demokraté, ti, kteří vybírají šílené peníze a demokraté a oni je dávají demokratický snaje. No, oni prodávají části těho těla, oni obchodují v tomhle. To je zatím je taková černota, to si nedovedne představit. A oni si vydělávají tolika, že taky vydělávají, že dávají státu, státním úředníkům. A tím pádem se projeví, že ten terorista je ten, který je proti tomu. A to mi řekněte, jak je možné, že se demokratům, nebo tady říkáme liberálům, jak je možné, že se jim daří při tom všem držet jakousi masku velké humánnosti a toho, že kdokoliv, kdo se naopak postaví na stranu práva, na stranu života, tak on je terorista, on je nějaký dezolát, on je já nevím co. Jak je možné, že se jim to daří, ale že i média s nima v tomhle tom smyslu drží basu, jak je tohle možné? Já nevím, to se mě páte moc, já dobrý tomu. Já myslím, že jádro toho je, že jsme se odtočili od Boha. Biden vynechal ty slova under God z naší ústavy, když dělal přísahu jako prezident. Takže víte, oni, a to je katolík, jo. Takže oni doopravdy Boha, s Bohem se rozloučili a tím pádem děláme všechny tyhle ty věci, které se dějou s tím sexuem, trans, change, změny a operace 12 letech zadarmo. No, to není zadarmo, ono to je vlastně z peněz ještě navíc daňových poplatníků většinou, kteří na tom participují. A pak nejsou peníze na, pak se vybírají víčka nebo sbírky na nějaké děti třeba, které potřebují drahou operaci. Řekněte mi, jak je možné, že tohle to je odůvodnitelné v té společnosti? Ne. Já to nemám slova, ale je to na plakání opravdu a je to na Je to na rozhodnutí se, že tohle to jsou ty nejdůležitější volby, které Amerika zažila doopravdy, protože takhle špatně jsme na tom ještě nebyli. A jestli nevyhraje Trump tentokrát, tak jsme. Ono, ten člověk, který je Kamely viceprezident Valc. To je člověk, který už se vyjádřil k tomu, že když dítě chce trans se stát jiným sex v 10-12 letech, tak si to může dovolit a operace budou zdarma a že rodiče nemají do toho co mluvit a že stát má právo vzít ty děti od těch rodičů. Když tohle to, když nesouhlasí s tím, což je přeci šílené. Já jsem určitou, skoro to vypadá, jakoby v uvozovkách náš západ šel do jakési dekadence, kterou krásně ukázali paradoxně ten strašný úvod těch olympijských v Paříži, který sice všichni kritizujeme, ale na druhou stranu je asi dobře, že konečně se to naplno ukázalo, potvrdilo. A je to jak řekl Solženicin v tom projevu na Harvardské univerzitě, řekl, že miluje Ameriku, je vděčný Americe, já taky, za to, že mě dali pobyt, když jsem ho potřebovala. Ale, a to bylo legitimní, jo? Já jsem tam nešla jako nelegální uprchlík, já jsem tam šla legitimně. Tatínek si musel prosedět hodně věcí, než a prosadit, že se uživí a tak dále, a že zná angličtinu. Tohle to jsou všechny věci, které musel jako dokázat. A já si myslím, že
občanství je velice cenné a má se vážit člověk svého občanství. A já si vážím dvou zemí občanství, jak české, tak americké. A já si myslím, že je důležité, aby jsme se uměli prostě setkat a domluvit o věcech, jak říkáte, a prostě ne, aby jsme se chovali tak, jak se chováme. A myslím, že jsme vyhrotili toho Putina udělat to, co udělal, protože my jsme mu slíbili, že to neuděláme. A víte, to je součástí i těch toho desateru, že to, co slíbíš, splníš. No. To je tak důležité v životě, když jdete do nějaké kanceláře, jo, něco slíbíš, když to nemůžeš splnit, tak řekneš, nestihl jsem. Je mi to líto, příště to bude lepší. Dejte mě na to ještě dva dny, jo, ale splním to. Jo. To je zodpovědnost člověka. A ta zodpovědnost tam musí být, když chceme svobodu. Bez zodpovědnosti svoboda je ztracená. Vy jste pracovala pro řadu amerických prezidentů a sama jste vlastně říkala, že většina z nich skutečně držela vlastně to slovo. Kdy se to, vy jste to možná i říkala někde, kdy se to změnilo? Kdy ty američtí prezidenté U Clintona se to změnilo. Clinton začal pronajímat pokoje v Bílém domě velkým podnikatelům. Šly ty peníze. Kam šli, šli do jejich kapcí, ne, ale byli zdaněni, jo, bylo to, jo, jak to bylo. Když odešli z Bílého domu, tak byl velký článek, to ještě tisk psal, Washington Post dokonce, který řekl, že si ukradli $350,000 majetku z Bílého domu, nebo, jo, nábytek, obrazy a tak dále, a zařízení. Mě řekl potom kurátor Bílého domu, že toho, z toho, potom, co ten článek na první stránce vyšel, z toho vrátili 17 350. Všechno jim prošlo. Pak byla ta jejich nadace zase to samé. A peníze nelegální, nedzanený. A ne, ten cíl té nadace bylo skončit se Sidou v Africe a místo toho šlo do kapec. Její dcera dostávala $1,000,000 ročně za její služby v nadaci a tak dále. A čím si vysvětlujete, že média do toho tolik nešla jako dřív třeba určitě? Protože média selhala. To je to, co chceme tady dneska. Protože my máme člověka tady, Janě, která neselhala. Jo? Ta vidí, jak důležitý je pravdivý, otevřený média pro svět. To je strašně důležitý. A ten, když člověk zvolí žurnalistiku, tak zvolí profesi, která jako ta státní služba, jsou profese, které by měly být totálně morální, mravní. Jsou to spíše povolání, než profese. Je to povolání, profese. Ano, doopravdy. No, mělo by ano. To tak být. Jo. Můj dědeček ještě ve 35. Přišli za ním tady v Praze a on byl šéf české burzy a byl taky majitelem nejvíc akcí v Melantrichu. Melantrich, jak víte. Melantrich, ano. Oni mu nabídli obrovský peníze, aby svoje akcie většinové v Melantrichu prodal německé bance. A on řekne, a řekne 39., byli za ním zase 40., 41., 42. ráno ve 2 hodiny obklopili jeho postel a odtahli ho a babička se dozvěděla, že ho popravili ten další den, protože nesouhlasil s tím. To by byly špinavé peníze, který by přijal, protože věděl, že by se, české slovo, které mělo 2 miliony čtenářů, stalo nacistické. A to nemohl dělat.
A co se stalo poté, co byl popraven? Oni se to zřejmě... Co se stalo poté, co byl popraven? Oni s tím s nakladatelstvím Melantry? Tak to já nevím, co se stalo, ale oni potom převzali všechno, takže jako celý. Ale on vlastně, i přesto vlastně, že nakonec se to zřejmě dostalo do jejich rukou, tak on ale vlastně on neustoupil a on přesto se vlastně nechal popravit, že to tak řekne. Myslíte si, že to byla moje chybí inspirace jít do státní služby? A jsou takoví lidé dneska třeba v Česku, kteří by se až takhle nechali pro svobodu slova, aby neustoupili? Tak nebo... já si myslím, že jsou tady lidé, kteří by tohle to udělali. Ale víte, my musíme taky vidět lidi, jak tuhle řekl pan prezident Zeman, že lidi se musí, že není, že člověk, který neumí změnit svůj názor, je idiot. A to měl absolutní pravdu, protože je strašně důležitý, aby jsme právě se informovali o všem. A pak, když vidíme a máme otevřenou mysl, když se do toho díváme a vidíme, že třeba, že ty tam na té druhé straně mají trošku pravdy a dozvědět se ještě víc a ještě víc a kdo tam je a kdo s tím má co dělat a jsou to hodní lidi nebo jsou to nějaký, jo, Kašparově a tak dále a pak se rozhodnou, koho volit, protože volby jsou to jediná cesta a volby musí se volit člověka, který je mravně ve svých reflexích a který je mravně silný, protože jinak budeme mít to samé. Teď jako bohužel nemáme ani tam, ani tady. Teď byl vlastně vyhozený z České televize pan Němec, myslím, že se jmenuje, který byl šéfem kanceláře pana generálního ředitele České televize za to, že se, myslím, že to bylo před 14 dny, byla vlastenecká akce v Příčovech. Já jsem tam taky byla, natáčela, byla jsem to poprvé v životě teda a bylo tam, prostě to byly panelové diskuze a lidé se bavili a nebylo tam nic nějak jako závadného mi nepřišlo. A on, protože se někdo ho tam vyfotil, tak poté byl vlastně teď asi pár dnů zpátky prostě vyhozen za to, co, jenom za to, že tam byl jako účast. On tam nebyl ani v té panelové diskuzi, jenom... Je to logické, že by šel někam se dozvědět, co se tam děje. No a byl vyhozený, no jak to nebyl, a dokonce i přímo řekli, pan ředitel Souček řekl skutečně, že to je i z toho důvodu, že ho vyhazuje, že tam prostě neměl být. Co si o to myslíte? Já neznám podrobnosti, k tomu se já nemůžu. Tu kauzu jste neviděla, takže jsem neviděla. Slyšíte to ode mě poprvé, takže jasně nevíte. Nemůžu se tomu vyjádřit, ale určitě je důležité, aby žurnalisti právě se chovali tak, jak se chová, vemte si příklad v Americe s Tucker Carlson, to je, on je to samé, jako je Jana Bobošiková tady. No, on prostě se nebojí, nemá strach říct, co si myslí, že je pravdivé. A když se mýlí, tak nemá strach z toho se omluvit a říct, řekl jsem to nesprávně, je to tak. No, prostě to je to důležité u žurnalistiky a to chce odvahu, to chce strašně hodně moc odvahy a nebát. Strach je náš největší nepřítel dneska. Ono právě hodně lidí se bojí, že budou nějak ostrakizovány, že to neudělají, ale přitom zrovna pan Carlson po té, co odešel, nebo co byl odejít, vyhozen vlastně, tak si v podstatě má svůj YouTube kanál, má na X-ku a má dokonce, snad bych řekla, ještě větší popularitu, větší sledovanost, než měl předtím. Takže řekla bych, že obdobně funguje třeba právě to AB je, aby bylo jasno. A i další menší mainstreamová, menší třeba nová média. Ano. A myslíte si, že tohle, co mně přijde totiž, že jim to postupně spíš začíná škodit tomu mainstreamu, že nevyvažují vždy tak, jak by měli a že jim ubývají? Myslím, že ano, a doufám, že jim to bude škodit víc a víc, aby změnili názor. Protože doopravdy mají unikátní šanci
změnit svět. To je absolutně, mě absolutně jasno. A protože ty média teď, víte, my čteme ze všech těch, ty sociální média, zvlášť, to je jako, když nevíte, kdo to říká, nebo kdo stojí za tím, jo, tak je to strašně těžké. Jo, tak si dobře zamyslet nad tím, co tam píšete, a nad tím, co čtete, a prostě si dát veliký pozor, že dnes je to těžké najít správnou cestu. Mohla byste dát tip lidem, jaká vy sledujete média, odkud čerpáte informace, jak z České republiky, o dění České republice, tak i v zahraničí, třeba v Americe. Odkud čerpáte informace, co sledujete třeba za média, nová média nebo hlavní, a jak si to filtrujete? Jak mě dá čas, já nemám tolika času na to, protože ač bych ráda, ale do jedné hodiny jsem v hůru a poslouchám to, co jsem přes den zmeškala, takže protože já pořád ještě, jak víte, dělám projevy a učím na kurzech, který zorganizuju, ale já si myslím, že je důležité se zamyslet nad tím, co já zkusím asi přes YouTube nejvíc, protože tam mám svoje už favoritky a už vím, co dělám. A někdy narazím na někoho, tohle to by mohlo být zajímavý, a pak si zjistím, že to dobré zajímavý není. A tak to vypnu, jo, ale tak přes YouTube, já myslím, já se nejvíc orientuju. A pak občas, já myslím, že je to úžasný, že se Musk spojil s Trumpem taky a že ho silně podporuje, protože Musk je velice, to je poctivý člověk, který doopravdy, který umí si na sebe vydělat, a umí něco postavit a umí, aby se to zachovalo, co postaví. Ale je to čestný člověk a hlavně, a i tu jeho celou rodinu vychovává v hodnotách a věří, že Boha, jo. To jsou věci, které pak mu vedou k tomu a dávají mu tu sílu a prostě. A to samé s Trump taky pevně, silně věří v Boha a tomu dala tu sílu, a vidíte, co se stalo teď při tom atentátu, že kdyby milimetr ten jeho, tu hlavu, a to je takový jeho, když on přednáší pro tolika tisíce lidí, takže on se pohybuje hodně. Ale to byl, já věřím, že to byl pán, který zasáhl do toho a nenechal ho odejít, takže já doufám, že bude i on přežije a že bude naším prezidentem a že se věci začnou měnit, když on nastoupí.